Jmenuji se Jacques Mimon a nebojácně vyhledávám ty nejnebezpečnější zkoušky, kde správná a včasná reakce rozhoduje o životě a smrti. Sledujte Jacquesa Mimona, který přešel peklo. Přestaň, stop. Tvůj kajman chrápe jako nacpaný morfiem. Je to banda neschopných lemer. Pane Mimone, miluji váš pořad. Jsem velká faninka. To nevypadá na heliport. Jsme tu správně? Nebojte, už nás čekají. Řeknu vám, co bude. Já vás prohledám a pak vás vezmu k helikoptéře. V pořádku. Teď vy. Ani omylem. Pak sama. Prosím? Prohledejte se. Je to cvok. Do toho nevlezu. Už lítala v šesti válkách, jasný? Toužila jsem potkat muže jako jste vy. Dobrodruha. Před 20 lety odletěl můj otec neznámo kam a od té doby se neozval. Pozor! Nehledám jeho. Ale to, za čím se vydal. Už jsme zažili dost. Další dobrodružství nevydýcháme. Haló! Je to sen, z toho se probudím. Taky jsem lecos prožil. Apendicitída. Přišla mě draho. Nemáte zdravotní pojištění, nebo co? Jacques Mimon a tajemný ostrov. Šetříte na špatném místě. Protože když je zlé, je zlé. Já mám pocit, že vy jenom tak žvaníte. Ale ničemu nerozumíte. V kinech od 23. března.